Technické služby Hradec Králové se v letošním roce kromě běžné péče o městský majetek chystají především na opravy chodníků nebo komunikací. Do této oblasti by mělo být investováno více jak 40 milionů korun. Co se týče komunikací, tak v současné době například technické služby připravují výběrové řízení na zhotovitele opravy chodníků v ulici Honkova v blízkosti odlehčovací služby. Další výběrové řízení, které v současné době připravujeme, je oprava chodníků v ulici Bezručova. Více než 30 milionů korun plánují technické služby investovat do stavebních úprav ve školách. V loňském roce se také podařilo vysázet více než 600 nových stromů v celkové hodnotě téměř 1,5 milionu korun. Probíhaly také opravy v 9 školách a 2 školkách.